přece nikdo nesmí. Sám Zimoles mě zavolal. Je to úplně nový svět. Co kdybyste při úžasném dobrodružství potkali někoho, jako jste vy sami? Tvá křidélka světélkují. To jsem v životě neviděl. To znamená, že jsme... Já jsem Zvonilka a já Modrovločka. Disney uvede... Kéž bych mohla poznat tvůj svět. Dobrodružství, které je pro jeden svět příliš malé. Nedbali nebezpečí a překročili hranici. Rovnováha mezi ročními obdobími byla narušena. Brzy bude ve hvězdné roklince mráz jako v Zimolese. Tento rok... Co to děláš? Zachraňuji strom s bílým prachem. Tajemstvím... To teprve začíná. Zvonilka, tajemství křídel. Z Brusu nový film o Disney vílách. Již brzy v kinech.